Ahoj přátelé, tady je Odysa z kanálu SeaWarStudios a jsem tu jako každý čtvrtek, abych vás bavil, ale bohužel mám teď trochu problém s internetem, protože mě tenhle ten debil chce zabít. Pořád ještě odmila. Nevím, co se mi jako, co proti mě máš, Roši. Já to nemůžu si zrát. Strašně otravný zvrát ještě nevím. No tak, tak. Já bych měl nejdřív zabít ty dva jeho posluhovače. Aaaaaaah! Udělal jste to? Dělám hvězdu. Ty. Musím se zbavit těho těch hejzlů. Nemůžu se vyhnout všemu. Z dostatečné dálky je to trefí. Hajzle. Třeba bych nějakou pořádnou zbraň, tak. Sakra. Sakra. Ta zbraň, co se mi zdala nejlíp použitelná, právě došla. Co je za hajzle? Aspoň je dobrý, že jsou dost blbý, takže mi nic neudělají, ale... Jako, nezabijou mě, aspoň já doufám. Takže jedině, dokud tu běhám a vyhýbám se, tak jsem v pohodě a můžu se léčit. Což je aspoň jedna výhoda. A našel jsem štíty. Ale je pravda, že je to přece ten sit a sitové, no ta temný čirájové. Takže bych asi měl bojovat s větelným mečem. Tak, uložíme si to a pustíme se do nich, zkusíme to. Hejzle. Teď to zkusím já, jo? Jo, jednou jsem zabil, tak to si musím uložit. Takže, oni jsou strašně otravní. Jeho totiž chrání a to se mi vážně nelíbí. Hejzle, pojď sem. Trfil jsem. Třeba možná bych ho mohl dostat společně s Force P. Když ji teda ukážu zabnout. Třeba bych ho vypotřebovat si ty blesky. Tak. Takhle se to dělá. A teď už mi zbývá jenom tenhle ten debil. Nikdy jsem ti z té neměl rád. Roši ne! Ještě jsem si to uložil těsně před. Nechce se mi víte, co zase léčit celý život, kvůli tomu, že ten hajzl mě jednou dobře trefil. Což se už znovu nestane, to zaručuju. Ty jsi odraz, voraz teda. Tak, no tak, naporcuju tě jako sushi. Až na to, že já bych nikdy sushi deportoval, protože sushi nemám rád, protože je v něm ryba a je to obalený v chaluze. Sakra. Proč se to balí do chaluhy? Tak už. Už umře. Mě trochu přestává bavit se s tou prací. Dobře, takže teď to zkusím prostě stylem prostě se do něho pustit. No, ono to fungovalo, hele. Člověk neřekl, co? Divoženka přišla se na nás podívat. Kravka. Your pathetic Jedi mercy is a weakness that shall cost you your life and the life of your academy's students. But not you, my dear Rosh. Come. Yes, Tavion. Rosh, no! Fool! Your petty
friendship cannot compare with the power of the dark side. So, is this what it's come to, Tavion? Stealing scraps of the Force like some sort of intergalactic parasite? Spare me your self-righteous pity, Katarn! You may have shamed me when you spared my life, but that was before I found this. Now, I have a new master. One who has promised me the power to destroy you and all the Jedi. Ragnos? What can a dead Sith Lord give you? Everything I have ever wanted. Not that you'll be around to see it. I can't keep this up for long. Hold on. Tak, splnili jsme misi. Ale nám moc šťastně teda. Tavion had already taken Rosh and fled. So now we know who is leading this cult. But that doesn't explain why there are so many dark force users. Some of Dasan's leftover reborn were with her. As for the cultists, Jaden has a theory. If the scepter can store the force, maybe it can release it too. Tavion could be using it to empower her followers. Corrupting disciples with the dark side of the force. That would explain a lot. Did you get a good look at the scepter? Yeah, I bet it belonged to Ragnos. We need to figure out what Tavion plans on doing with it if we're going to stop her. Agreed. You are going to need to build a new lightsaber to replace the one you lost. While we try to figure out what Tavion's next move is, I'd like you to take a more active role at the Academy. Sir? Jaden, you handled yourself exceptionally well on Vajoon. To confront three dark Jedi and defeat them took bravery and skill. For your efforts, I feel you are ready to join our ranks as a Jedi Knight. Congratulations. Yes, Master Skywalker. Thank you both. Jaden, after the battle, I felt the anger seething inside you. You may be a Jedi Knight now, but you still must beware of the dark side. Yes, Kyle. I'll try not to fail you. Takže právě jsme získali právo udělat si nový světelný meč, protože nám tam nezničili. Tak a rozhodl jsem se, že nejspíš půjdu do dvojitého meče, protože je to dvojitý meč, to jiného potřebuju. A líbí se mi Vanquisher. A modrou čepel. Ne, modrou ne. Zůstaneme u fialový, fialová je prostě boží. Má nejoblíbenější barva. Now that you're a Jedi Knight, Luke and I have decided to give you some more challenging missions. You still need to be careful though. Trouble can crop up anywhere. No tak, já jsem nechtěl už dělat další mise. Proč sakra teď musím dělat další mise? Teď už jsem Jedi Knight. Proč musím jít dělat? Jsem skoro řekl Jedi Knight. Možná jsem to i řekl. Chtěl jsem říct Jedi Knight. Jedi, už jsem Jedi, prostě rytíř Jedi, proč sakra musím zase dělat nějaký blbý mise? To na to nemáte nějaký učeníky. Bože. Dobře, takže půjdeme asi na Ordmantel. This should be easy. Just plant some charges, watch the fireworks and come home. What can go wrong? Hodně toho může jít špatně, Kyle, hodně toho může jít špatně. Tak, zbraně. Už si můžeme vzít ty dvě. Tak, ty určitě. Jsou strašně silný, jenže zase by to chtěl jenom Basara. Mám pistolku ještě. Dobře. Tak. Tak. A to je tady ta mise. Už vím, co to je za misi. Tady narazíme na jistého. Jistého nového nepřítele narazíme. Ale zatím nebudu dělat spoilery, za chvilku se dostanu.
Boba Fett. Boba Fett? This doesn't concern you, Jedi. Just walk away. Look, I can't do that. Dobře, budeme muset bojovat proti Bobu Fettovi. To je zajímavý, viď? Vidíte, že... Na chvilku jsem mohl vypnout natáčení, to bylo vtipný, že? Mích to zahlo totiž, abych si to uložil hru, tak jsem vypnul natáčení, to bylo vtipný. Pojď sem, nejzal. Náhle! Taky oheň. Dobrý je, že můžu vypnout jednu stranu toho meče a vlastně s ním pořád házet. To je výhoda. Jo, to asi bych se k němu vážně neměl přizližovat. Tu budu chvilku pobíhat, vyhýbat se mu a léčit se, protože mě dost zranil. Čekat, co mám si za úkol? Aha, já mám ničit ty... Jo, tak, já mám ničit ty... Třeba věc, kam mířila ta loď, abych se zorientoval. To by se pomohlo. A tak řekněme si, že to bylo třeba sem. My jsme teď asi jdeme sem. Ne, sem asi jdeme. Já fakt nevím. Jo, tady to by určitě jdeme. Jo, jdeme správně. Pokud tady není jedna velká místnost, ne, nevypadá to. Dobře. Takže podle mapy je jedna tady nahoře. Tady byl už asi za náma. To není moc dobrý. Tady je. Snad to byla ta správa. Trochu mi štve, že nezmizela z té mapy, takže si nemůžu být jistý, že to byla ona. Tip. Dobře, teď bychom měli teda... Tímhle směrem. Někam. Jdi do hajzlu, Bobo. Bombonku. Nech mě na pokoji. Jau. Ne, ten hajzl jak? Si dívám na mapu a on mě zatím zabije. To není moc hezké. To vůbec není jako gentlemansky čestné. Nech mě na pokoji. Sakra. Ještě ho to nezabil. Asi ho nemůžu zabít teda jako, ale jo, ho tam aspoň trochu zraní. Dobře, musím využít všechno svoji sílu na jednu zoufalou. Tak. Životy. Ne, vemte životy, ty debile. Tady jsou štíty, no tak. Pojď, tam ty štíty, jo. Tak, a teď musíme rychle jít, dokud je indisponovaný. Jsme mu trochu zdrzli. Se povedlo. Tak, a tady je třetí. Tak, teď prostě... Sakra, já jsem... A viděli jste to, já jsem byl zaseklý v té bombě a ono mě to ani nezabilo, to bylo fakt divný. Dobře, doufejme, že jsme se předtím orientovali správně a... No vlastně je to jedno, prostě jsme zničili tři na téhle straně, takže tři jsou na druhé straně. Takže stačí na druhou stranu a zničit tam ty tři. Tak, a bude to v pohodě. Jak vám připadá, že když jde s tím sezónem mečem a zvedlej ten světel, že vypadá to debil posraný. Vidíte to úplně. No normálně tak to tak nevypadá, i když tak je chodí pochybně, ale takhle je to fakt hrozný.
ale prostě miluju dvojky světelný meč. Já nevím teda, vlastně je pravda, že ve většině Star Wars jako hrách a takhle nemám moc rád dvojky světelný meč, ale v tady hře prostě ano. Já to vypadá, že je to tady to. Takže tamhle je jedna z těch. Jedny, ty krabice jsou tady. Je to měly být někde? Jo, správně. Náboje nějaký. Dobrá. Sakra. Já hledám štíty a zbraně. Ty tu žádné nejsou. Dobře, tak asi můžeme pokračovat. Už nám zbývají jenom dvě krabice a bude to v pohodě. Sakra, už je tu zase tam nebyl. Nemůžeš mě prostě nechat na pokoji, už jsem zničil 4. Stále už ti určitě nezaplatí za to, že jsem zničil 4. Tak bys už to mohl nechat být, ne Bobo? Jo, tady by měla být jedna někde. Ano, jedna. Čekáme si, jestli to náhodou nebude. Nějaký štít nebo něco. Ne, nic tu není schovanýho, tak můžeme pokračovat. Sakra, já tady byl zase. Už mě nech na pokoji, sakra. Stačí za tuhle mizerně odvedenou práci, právě z něho se nikdo nezaplatí, tak mě nech na pokoji. Doufám, že jdu správně. Ale asi nejdu. Jdu totiž úplně špatně. Ují. Ty jo, já skáču. Ty jo, on se naučil skákat. Konečně. Šubí skákat. Jej. On se neotevírá, takže... Takže co, jsem ztracený. To se děje. Kde je ta poslední věc? Ne, já jsem byl na špatný straně určitě. Tohle bylo tady to. A teď tady to a tohle až tam někde vzadu. Takže to mi nesedí, takže vůbec nevím kam. To je vážně špatný. Tudy jsem přišel. No. Jak to šlo tady jdou, pak se to šlo tam a... Tak matoucí strašně. Už nevíte, kam máte jít ani. Musím se tu trochu porozhlídnout. Musí to být nějaký vodítko, nebo nějaký dveře prostě, který se přelí. Tady nahoře jsem nebyl. Máte takový pocit, že tam je ta bomba? Jestli ne, tak... Máme asi jiný pocity. Yes, je tu. Našli jsme ji. Ty už mě nechá pokoj. Sakra. Tady. Špatná strana. Kde jsou lepší? Tady. Stačí se teď vrátit k lodi a jsme v pohodě. Jak tam musím docouvat. Sakra! Tohle zlo musím tam porazit. Kde? Sakra! To se vážně nepovedlo.
Dá se sem jít? Jo, vypadá to, že to je nějaký místo, kde se může trochu oživit. Ty jo, tady byly celou dobu schovaný škýty. Určitě to výváři očekávali, že tady, že se lidi budou chtít schovat před bobou tady se mnou a proto jsem dal štíty. Jsou tak hodný. Přitom jsou to takový hajzlové za to, že jsem vůbec dal toho bobou. Tak, kde jsi ty hajzle? A střela. Tak, tím už. Sakra. Stačí na to... Ne, nevý střel, ale stačí se. Jsem tak trochu bez zbraní. Mám světelný meč, ale tam mi s tím hejzl moc nepomáhá. Možná bych na něj mohl jenom prostě odrazit ty střely a čekat, až prostě umřu. To se jenom schovával. Srap. Vrať se do tak. So you met Boba Fett. I'm impressed. I ran into him once myself back on Coruscant. Just barely got out alive. Not someone you want as an enemy, but well, I guess we have something in common now. Dobře, takže nějak jsme se s ním poprali a můžeme pokračovat, hádám. I've been tracing Tavion's movements over the past few months. It looks like she acquired the scepter from a collector on Commoner. Then she killed him. Okay. Ah, co jsem ještě dělal? Dobře. Stay alert on this one. If there are disciples of Ragnos at Tanab, they probably aren't just jdeme na Tanab. Tanab. Nevím, co to je Tanab, ale určitě tam jdeme. Jdeme prostě na Tanab. Ojej. Tohle tam se nebude moc šťastná. Nevypadá to moc šťastně, protože se mi to vážně nechce proskákovat. Co to ten vůl právě udělal? Proč vypustil toho obřího rankora? Proč sakra vypustil toho obřího rankora? Teď ho krát zabil, proč ho kurva vypouštěl? Teď před ním, teď ho musím nějak zabít, ne, já nevím jak ho zabít. On mu zdrhnul, cože? Ne, nezdrhnul. Sežer ho, no. Hezky si ho sežer, když si ho to bědu. Tak, to máš za to, že si ho vypustil kultist. A teď bych se chtěl dostat daleko od něho, protože se mi vážně nelíbí ty zelený věci, co jsou na něm. Z něho úplně nějaký super halkolang. Co jsi dal to? Počkej, já nemůžu ho tu zavřít? Sakra, asi ne.
to dále neprojde, ne? A sakra. Hádám, že tudy projde. Sakra, já nemám jak zdrhnout. Píše mi to, že musím porazit. Jo, sežerou. Pojď sem. Tak. Můžem pokračovat, co jsem zabil a teď... Kde sakra jsem? No teď teda... Fakt nevím, co tu právě dělám a... Nemám jak utíct, no tak... Zdrhej. Zdrhni mu. No tak, pojď. Dobře. Tady to vypadá jako bezpečná zóna. Aaaa, sakra. Tak. Sakra. Kde mám force? Tak. Sakra. Co to bylo? Nějak zabil. No. Každopádně, přátelé, myslím, že tady jsme jako na mrtvém bodě momentálně. A myslím, že to budeme muset ukončit. Ještě teda jako... protože v těch tým tam tam vlastně už to vážně nestihneme. Jenom poslední heroické chvilka snažení se zabít něco, co nikdy nemáme šanci zabít. A ono nás to sežere. Jo, tak pojď, no. Ty, já jsem mu zrovna. Já mu chci rozsekat hubu. Tak, pojď sem. Sakra. A sakra. Tak asi ne, no. No tak, uvidíme se zase někdy, přátelé. Chtěl jsem říct, uslyšíme. Čau.